To byl den, ty vole. Jsem utáhnej jak šňůra od hajzlu, ty vole, z toho. To je humus. To je humáč, vole, tohle. To je něco, bych blil. Myslel jsem si, že už to nezažiju. A jsme tam zpátky, ty vole. Čumí jak bulhar do mlátičky, ty vole, rozumíš tomu? A říkal, no, to zkažený maso, vole, no. Drůbeží pokušení, taková píčina, koho to zajímá, jako jo. Efe, brambory. Super. To je brzo... Co? Tohleto, vážený pane. Už máme nakoupený... V tom je brambor asi tak jako rychlosti v cikánském kolotoči, ale. Jo? To je normální shit. To je shit v pevném skupenství, vole, jo? Tohle je, vole, mrdina SRO, vole, se to jmenuje. Jo? Vakuově balená. No, to vypadám jako slepec, nebo... Kaprznivou, ty vole. Dobrou chuť. Chce se mi zvracet, vole. Zavřete ty dveře, do píč. Tady, vole, jsem ve cvokárně, nebo co, kurva? Do prd... Proč, ty vole, zase? V každý hospodě, kam vlezeš, ty je všude hermelín, ty vole. Někde je nakládanej, ty vole, někde je rozesmátej, vole. Někde je, vole, pojeba, vole. Proč mi do prd... Někdo musí na svíčkovou omáčku nasypat nakrájený pórek. Tož to všechno vypadá, jak když to přivezli z krematoria, do prd... Tady tohleto, ty vole, pečený na s***u, vole, úplně sandát, ty vole. Já kdyby byl český rybář a viděl jsem, že to bude vařit někdo takhle, ty vole, tak bych ho ještě nakopal do p***le, ty vole, po cestě. Dobrý den. Jak vám chutnalo, šéfe? Stálo to za děkuju za optání. Chutnák na židovský svatbě, ty vole. Asi pěklo česneku, ty vole. Ten jídelák na ten týden, takže ten pátek, jako je dneska, ještě dotáhnem... Co to je? Jak kvůli tomu jsme přišli? No, holky. Moje to není, to vidíte. Co se tady kurva děje? Zdá se, že máme širší záběr podnikání, než jenom restauraci. Přátelé, co vám povím, jo? Viděl jsem hada srát, ty vole. Žábu bušit pěstí do skály, ty vole. Koně zvracet v barvách francouzský trikolory, ty vole. Dokonce jsem viděl i stíhačku couvat, vole. A tohleto jsem teda ještě neviděl, ty. Rondo není kondom, nejde chvíli nosit, zahodit, ty vole, totiž. Jídlu musíš věnovat se, aby mohlo lahodit. To je slaný, vole, že to jsem přivezl ze slanýho, ty vole, normálně. Vy nevidíte, že máte v kuchyni pneumatiky? Ty to nevidíš? Jako zodpovědná osoba? Vy vůbec nemáte právo vařit. Sněhurčin závitek, rumburakovi koule, vole. Ale no, to co? Lidi se chtějí bavit. Tyhle ty chcípáci, tahleta ludra, skur... Prostě to přece normální kuchař nemůže dát nikdy na talíř, takovouhle věc, jako. Když určujete ceny, vole, se chováte jak ožralí milionáři, vole, jo? 65%, 10%, meníčko za 110, vole, pštrosa, video, vole, vole, jo? A ve finále, jo, si myslíte, že když koupíte, vole, v bednu, vole, plesnivý chračar o 5 korun levnějc, vole, jaký jste biznismeni, velký takhle to v hospodě totiž vůbec nefunguje. Těstoviny jsou uvařený al serte vlastně, jako jo. Polívka smrdí jak ve školní jídelně. Tohle vypadá jako poslední album Petra Spálenýho, tyhle tohle. Co to je? Aby jsme se z toho neposrali, jako tady. Ale já už mám roštěnku, mám nadanej salát, šťávu máme, ta je silná jak noha u prdele. Ty prochcený tukem, vole, jak sněhulák.